A co s tou tvou vážností? Jen se podívej na Alexeje Dmitrijeviče. Však když si tak vyjede na saních v sobolí čapce. A potká ho šlechtic v munduru a řekne: co ty, kupčíku, ohni pěkně z cesty. Nebo ukaž mi, kupčíku, ten nejlepší barchet. A kupec: tady prosím, račte jemnost, pane. A smekni křu, pane čepici, když mluvíš s pánem. To řekne šlechtic. A kupec, i když nebude chtít, sukno neprodá. A šlechtic bude nahý a nebude mít v čem chodit. A šlechtic kupci nařeže. A kupec si půjde stěžovat na policii. A šlechtic půjde k senátorovi. A kupec ke gubernátorovi. A šlechtic? Nežvaň, co šlechtic. Gubernátor je víc než senátor. Je s těmi svými šlechtici jako posedlá. Stane se, že i šlechtic musí smeknout čepičku. Počkej, někdo zvoní. To jsou oni. Vezme kolem dokola, vidí, že se bude muset konečně oženit. No a ne? Co taky? Člověk žije a nakonec z toho vyleze taková nějaká ohavnost. A zase jsem propázel masopust. Ale teď, zdá se mi, je všechno hotovo. I dohazovačka ke mně už 3. měsíc chodí. A člověk se začíná pomalu sám už stydět. Hej, Štěpáne! Dohazovačka ještě nepřišla. Ne. A u Krejčího jsi byl? Byl. A co, šije frak? Šije. A našel už hodně? Dobře, už začal obdobovat dírky. Co povídáš? Povídám, začal obdobovat dírky. Neptal se, k čemu pak, povídám, potřebuje tvůj pán frak? Neptal. A neříkal snad, nechce se tvůj pán, povídám, ženit, co? Neříká nic. Ale viděl z něho přecínek fraky, vždyť je přece i pro jiné. Ano, fraků tam visí hromada. Ale sukno na nich bude, řekl bych, horší než na mé. Ano, jejich je horší. Co povídáš? Povídám, že jejich je horší. No dobře. A neptal se, proč pak asi, povídám, si dává pán šít frak z tak jemňoučkého sukna? Ne. A neříkal nic o tom, nechce se, povídám, ženit?